Dámy a pánové, vy u televizních obrazovek se připravte. Z Terezy Maškové bude Celine Dion. Yes. Celá Dion. There's so much life I've lived to live, and this fire's burning steam. When I watch you look at me, I think I can find the way to stand for every dream and we save a solid crown and give up this fear within. Oh, what happened if they ever knew I'm in love with you? 'Cause I surrender. Tereza Mašková jako Celine Dion! Jako Celine Dion. No. Ale. Zatím se to hodně daří, ta oslava si myslím. Wow. To je oslava, ještě jsem si vzal tu šlajvku. V Americe by se řeklo wow. Celine Dion, jako spousta těchto celebrit, si nechala udělat takový ten rodokmen. Ono to je poměrně drahý, když je to jako hodně dozadu ten rodokmen. A zjistila, že její příbuzný je tesař ze 17. století Zachary Clotier. A protože víc celebrit si nechalo dělat tenhle ten rodokmen, tak se zjistilo, že to je příbuzný i Madony, Angelina Jolie. Šikovnej tesař. Jacka Kerouaka, Beyoncé, Shania Twain a Alanis Morissette. To je celý prostě rodina. A nebo používají tohohle chlápka prostě jako jistotu. Nebo to byl činej tesař takovej. Janku? O. Ale já jsem vůbec nečekal, že tohle to řeknu u písničky Celine Dion, ale já jsem si přál, když to končilo, tak jsem si říkal, ještě ne, ještě chvíli, ještě zpívej. Bylo to nádherný prostě, bylo to famózní. Děkujeme. Děkuju. Aleši. Troufám si fakt říct, že to bylo lepší než originál. Bylo to opravdu pecka. Děkuji. Mám slzy v oku. Jakube. Bylo to velkolepé, milostná, hluboká píseň.
nesmírně schvostně interpretována. Ten bílý panáček, jak tady tančil, tady tomu i dodal být takovou jako nonchalanci. Panáček. Mně se to zdalo milostný prostě. K tomu tady ten soubor, to celý opravdu to dotvořilo, ty 50 se nám děcka zatím velmi daří. Zdraví, kdo to pokazí? Kdo to pokazí? Děkujeme. Bože. Děkujeme. Aňo. Nerozumím zpěvu, technice a tak, ale poznám, kdy si mám před talentem sednout takzvaně na prdel. Takže sedím, jsem ohromená, bylo to nádherný, neuvěřitelný. Opravdu. Děkuju. Děkujeme. Tereza Mašková a Celine Dion. Taky děkujeme. Více videí zdarma na novaplus.cz.